jo, už jste z toho vedle. Sama! Pozor, už jste zpravý. Hraj, Žabko! Sama, pozor! Tady! Pojď, máš velký, máš prostor, pojď na tání krok! Dobře, pojď! Ještě tady! Pozor, veru ke středu! Zára, pozor, Luci! Dobrý, hned tam ven hráče! Perko, půjdeme prostřed, pozor. Dobrý, už tam je Kája, super. Už se si pro to na ty, jo. Tady už tady záda, ty pozor, jo? Záda! Rozbíjej, tady rozbíjej! Ale Žabka není bez sprintu, má jenom odstup. Couvej, zodpovědně, dělej! Dáme hráče, pozor! Dobrý. Postavení, to co známe, jo, když to umíme hrát, tak to pojď hrát. Nahoru veru hraj. Dobře, záda tady nenech se přeskočit. Dobře, Terko, hraj. Kájo, pozor, střed, Kájo, co se vejdu středu. Tak zase znova, pojď hrát, co známe, jedem. Rozbíjej pro ní, Eliška! Výborně! Raj, tlačí! Pojď, Žabko, furt! Miky blíž, výhráčce! Pojď, hned to ber, jedem! Odstup, dobře vedu! Na balon, hned, hej, nečekej na nic! Pojď! Tady roztáhni! Roztahuj ten prostor! Pojď, Verče má, nahoru, už pojď veš! Tohle má Verče, jo? Pojď! Přeber si je, jo? Pozor, tady! Dobře! Hej! Tak Terko, proč to zabrat zpátky? Jo, kdyby nahoru. Začíme! Pojď podál za volnem, nemám nic, nepovedlo, pojď! Furt, ty taš! Viki, tady nikdo není, tak tam běž! Viki, pojď ale, pojď tam do toho, tak! Marčo, jsi klikas? Hvězda!
to bylo. Tady sní, jo? Aby to dostal zpátky přidávku. Tak. Dobře, beru. Výborně, sama. Tady, pojď. Sama záda, pojď. Sama. Kaja. Pojď, Kaja, pojď zamer. Pojď, Ruži, dej gola. Kaj, super vyvedený, bomba. Eli. Já tam nejsem vidět. Jirko, mám to... A to se dělá tím červeným?